Ahoj, já jsem Lucie a tento a následující vlogy budou o mé týdenní cestě napříč Egyptem. Děkuji, že se koukáte a začala bych asi, jak jsme se sem dostali. Letěli jsme z Prahy, z terminálu 2, pokud to chcete vědět, a letadlo bylo celkem nepohodlné, ale zvládli jsme to a po nějakých 4 hodinách jsme se dostali do Egypta. Konkrétně někam nahoru. Do Káhiry to nebylo, to vím určitě. Tady jsou totiž 2 letiště. Jedno je do Káhiry a pak někde nahoře. Toť otázka, které to bylo. Tam jsme očekávali, že si nás převzme delegátka. Delegátka si nás nepřevzala, byl to delegát, který uměl česky pár slovíček a chtěli po nás vízum. S vízem byly krapet problémy, protože jsme ho sice měli napsané, ale nebyl tam u něj ten QR kód, tím pádem ho pan Egypťan nemohl načíst a trošku. To je problém technický, ale zvládli jsme to. Co jsme dál pořešili, tak jak přiletíte do Egypta, musíte neustále ukazovat pas. Na jedné přepážce, na druhé přepážce. Takže jak jsme se tímhletím vším dostali, což moc dlouho netrvalo, jsme vyplnili krátký formulář zase co v Egyptě. Možná to znáte z Anglie. Když letíte celkově kamkoliv mimo Evropskou unii, tak dostanete formulář, kde napíšete jméno, kam jedete, což my jsme nemohli napsat, protože nám se každý den budou hotely a ubytování střídat. A pak nám napíšete jméno a co sebou třeba vezete. To už tam psát moc nemusíte. Pak jsme zařizovali simku, což bylo jednoduché. Trvalo dlouho. 300 GB, už si nepamatuju, kolik nás to stalo, myslím $15, ale jistá si nejsem. Nastoupili jsme do autobusu a jeli jsme do Hurghady, což je umělé město vytvořené v poušti, plné rezortů pro turisty, kteří ale nejsou jako my, protože my jsme si přijeli poznávat památky, zatímco ostatní se přijeli válet do těch rezortů. A nechci hejtit nikoho, kdo přijede do Egypta a stráví týden válení se u bazénu s tím, že tam má comfort service. Kdyby vám to popsala, jsem byla poprvé v All Inclusive po rezortu, takže jsem vlastně zjistila, jak to tam funguje. Přijdete tam, dostanete krásný pokoj, my jsme teda čekali 4 hodiny na ten pokoj, takže jsme seděli v hale a jedli snídani, pak i oběd. Pak jsme to nevydrželi, převlekli jsme se na záchodech a šli k bazénu. All Inclusive máte tam všechno pití a jídlo zdarma, takže hotel All Inclusive, my jsme byli v hotelu Kalimera, tak je vytvořen, je tam i lanovka, pro lidi, co by byli moc líní, vepředu jsme měli bazén, vzadu jsme měli moře, nic nám tam nechybělo. A jinak z rezortu se vycházet přes noc nesmí, protože je to poněkud nebezpečné, může vás tam někdo mimo rezort okrást, nebo technicky nás můžou napadnout i psi z pouště, ale těžko říct. My jsme je zatím viděli jen přes den, můžete tady vidět bez dingo, ale i takový normální zaběhlý psy. Těžko říct, jestli by vás na vás skočili nebo ne. Co dál? Kdyby vás zajímalo, tak jazykem jsme se tu domluvali všude anglicky. Někteří uměli trošku hůře, někteří lépe, ale naši delegáti, jakože se nám každý den střídají, tak ti umí i česky. Ale angličtina základ. Ale nečekejte žádnou složitou angličtinu, protože já jsem začínala se slovy, když jsem si třeba převala objednat pití, tak could I, nebo may I, want a glass of water please. A ten Egypťan se na mě podíval a water? A to bylo všechno. Já, yes, no, OK. Water, OK, thanks. Jako, oni to používají tu angličtinu jednoduše, nemusíte žádné složité fráze. A co se týče peněz, tak v Egyptě tu platíme 2 měnama. Všichni si tady cení dolarů, na Washingtona. Jinak, co se týče $1, tak tady v Egyptě je takové specifikum, že se dává bakšiš, což je drobná odměna
za drobné služby. Odnesou vám kufr, tam dej bakšiš. Donesou vám pití, namasírují vás, bakšiš. Důležité je, že bakšiš je dobrovolný, takže už se nám třeba dneska stalo, že jeden pán nechával se fotit od turistů a pak takhle nastavil ruku a byl hrozně smutný, když mu nikdo nic nedal. Můžete to odmítnout. Není to povinnost, je to... Jen tady jsou ty platy tak nízké, že jsou rádi, když ten bakšiš dostanou. A druhá věc, nebo druhá bankovka, či můžete tady platit, tak egyptské libry. Měna. Egyptské libry. Tady takhle tohle je třeba 100 egyptských liber, což jestli by vás zajímal kurz, tak momentálně 1 libra jsou 3 české koruny a $1 24 korun. Takže dneska jsem si třeba kupovala magnetku, pán řekl $2, já jsem to usmlouvala na $1. Ale někteří trhovci jsou třeba jen ty libry, takže je lepší si vzít oboje. Ale všichni radí pana Washingtona. Co bychom vám řekla dál? Tak potom, co jsme strávili jeden den v All Inclusive v Hurghadě, tak jsme pak jeli autobusem. Dneska jsme procestovali možná nějakých 10 hodin autobusem. Z čehož těch 8 bylo jenom, že jsme seděli a jsem tam občas zastavili. Kdyby vás zajímaly zvířata, tak tady prostě v poušti jsme nic moc nevidíme. Není to tady zahalený hádama a škorpionama. Občas uvidíme nějakého pejska nebo více kočky, protože kočky tady v Egyptě si více cení a jsou váženější. Takže kolikrát uvidíte, že tu mají mističky nebo prostě bokem dané jídlo. Kočky si přijdou, nají se, odejdou. A jinak pták, možná nějakého ptáka bílého jsme tady viděli. Jo, docela můžete tu zahlédnout ibise, což je oproti volavce. Ibis i volavka jsou podobné, jestli se trošku vyznáte v ptácích. Akorát, že volavky jsou bílé a ibis je černý. Ibis je skoro už vyhynulý pták, ale tady v Egyptě ho můžete zahlédnout, což jestli se vám podaří, tak bude štěstí. A co se týče chování Egypťanů, tak jak jsem řekla, požadují od vás pořád bakšiš. A od toho se odvíjí i to, jak se chovají. Může za vámi přijít milý Egypťan, může si s váma povídat něco a pak už vám začne třeba něco nabízet ke koupi a tak. Já už jsem taková, že už tady nevěřím asi vlastně nikomu, jak se chová, protože mám pocit, že všichni, když se chovají milé, nemilé, když vám něco nabízí, tak vždycky jako všichni to tady dělají za účel nějakého zisku, protože jejich platy jsou nízké, takže si potřebují nějak vydělat. V Řecku je to lepší, kdybyste jeli do Řecka, tak tam jsou na vás lidé milí přirozeně. To je jenom takové srovnání, jo. Nemusí vás to zajímat, ale mě to celkem jako mrzí, když se k vám někdo chová milé jenom proto, že od vás něco pak jako očekává na zpátek. V tomhle případě peníze. A takže dnes po dnešní cestě to bylo jenom těm Egypťanům. Po cestě jsme viděli takhle, ale ještě co se týče životní úrovně Egypťanů, tak oni to tady nemají jednoduchý tím, že jste v poušti v podstatě pořád a jsem tam jenom nějaká oáza, tak je pořád horko, takže oni nosí hábity, nosí turbany, to je jejich standardní oděv. Nikomu to tady přijde divný, když jste prostě zahalení do košil v podstatě. Celé odpoledne buď sedíte, nebo ženy tady nakupují, nebo jedete s oslíkem. Tady se nic moc nedá dělat v tom horku, takže podle toho je tady prostě celkově nízká úroveň a problém s vodou, protože Nil je hlavní zdroj vody, ale i ten je dost znečištěný. Takže se to snaží žít, jak jen se to dá, no. A žijí převážně z toho turismu. Takže když sem přijedete, jste pro ně v podstatě ti noví buzy. Když dáme pryč ty egyptské, Hora, Isis, tak jsem tu pak já, která má doléček a rozdává. Ne doslova, nedávám každému, ale chápeme se. A dneska jsme teda navštívili chrám Badeja a ten byl právě zasvěcen bohyni Isis. Je tam hrozně moc pověstí, jak se to stalo, proč se to stalo. Sdílela jsem to do příběhu,
kdyby vás zajímalo víc, tak mi můžete napsat zprávu, nebo se mě prostě zeptat, když se uvidíme naživo, já vám ráda povídám. A pluli jsme teda po Nilu, žádných krokodýlů ani hrochů se tady bát nemusíme, protože krokodýly žijí jen v určité části, konkrétně na Asuánské přehradě, kterou jsme jen tak minuli. A hroši jsou úplně jiné části Afriky. A pak tedy, potom co jsme navštívili chrám, tak jsme jeli do města a na chvilku jsme se stavili na místních trzích. Asuánské trhy jsou známé svým kořením, takže jsme s naším skvělým průvodcem, který je tak mimochodem architekt, takže jsme tu dělali dokonalou přednášku o tom chrámu. Zároveň má vážně dobře nastudovanou češtinu. A je tady prostě všeho znalý, protože tady žije od jak živa. Egypt nikdy neopustil. A takže jsme šli s ním do chrámu na koření, kde ho byl obrovský výběr, ale co to si on pořád kupuje a všem doporučuje, tak je ibiškový čaj, takže jsem si tady koupila ibišky. Je to čaj, který se pije na studeno, zalije se studenou vodou a pak ho jednoduše vypijete. Snižuje to tlak, takže zdravotně dobrý dárek i pro starší, ale všichni říkají, že mají takovou jednou chuť a hrozně pěknou barvu, když se vyluhuje, takže to ibišek. A náš druhý den jsme tedy zakončili na lodi, kde jsme dneska měli večeři, teďka před chvílí. A zítra nás čeká chrám Kom Ombo a Abu Simbel. Za Abu Simbel jsme si připlatili docela dost, protože je to fakultativní výlet a do našich cestovních plánů nezapadal v rámci cestovky. Ale moc se těšíme a všechno vám pak zasdílím do příběhu, nebo zase samozřejmě to, co budu chtít, že? Takže to je všechno pro dnešek. Děkuju, že jste byli na mém prvním vlogu a doufám, že vám to bylo nějak přínosné. Já možná pak budu dávat ještě nějakou anketu, zpětnou vazbu, abych fakt vážně věděla, co vás třeba zajímá víc, o čem byste chtěli jako víc si popovídat. Mám pocit, že jsem tady do jednoho vlogu shrnula hrozně moc věcí naraz, tak budu ráda za jakékoliv vaše podněty. Děkuju, dobrou noc.